Zdarec pařani. Vítejte u našeho dnešního streamu, jsem tady já, Chaostery.cz alias Lukáš, a jak můžete vidět, dáme si prominence pokry. A dneska i trošku mimo plán si dáme takovou menší kooperaci a zahrajeme si ho ve dvou, případně s váma. A proto tady mám taky Dandyho. Zdarec. Já vás zdravím. Výborně, já si těším trochu tady z korigu, jsi dneska nějaký zase akčně to slyšet, ty vado, tady, podle mých grafů. To víš, je pondělí, tak plnej síly. Já koukám, ty vado, abys mě zase potom nepřeřval. Dobrý. Tak, no, jestli jste náhodou koukali na náš kalendář na webu, což asi moc lidí ne, protože jsme ho tam dávali relativně pozdě, tak původně měla být dneska Forza. Mělo být rozšíření Hot Wheels, nicméně, oni ty slevy už bez tak končej, než byste to viděli, než byste si to koupili, tak už byste to asi ani nekoupili, protože už by to ve slevě nebylo, tak jsme to nakonec přendali a budem teda karbanit. Budem karbanit stylem, že já pokr moc nehraju, umím tak kanastu a žoliky, takže to taky bude hezký. Já si to tu teda začnu nějak teda rozehrávat a ty když tak teda můžeš zatím tady bavit diváky. Dobře, tak já se hlavně pobavím, jakou osobností vejdeš do toho důležitého souboje. Tak kdo na nás kouká pravidelně, tak ví, že já si vždycky, když mám na výběr, tak si vždycky beru ženskou, takže... Výborný, tak to je docela hezký, pokud to teda není ta Pacova ze Sea of Thieves, ale... Já jsem tam taky neměl žádnou krasavici, takže ono je to úplně jedno. Dobře, tady to jde trošku líp vyladit, to je pravda. A to načítání teda trvá docela dlouho teda. Určitě, určitě. Mimochodem to hraju se na právě můžeš výzvusu. Připravit na to, víš, teprve. Jo, aha, dobře. Tak se teda psychicky připravím, dobře. A vyndal jsi něco na stůl, jako o co budem hrát, že jo? Jo, určitě. Jenom tak. Samozřejmě, mám tady kopu Masaryků, hele, takže není problém. Pořádku. Já jsem vždycky ready. Hlavně, jestli se najde někoho, koho můžeme voškubat, že jo? To je důležitý. Já doufám, že jo. Spíš doufám, že se najde vůbec ta hra vůbec, ty vado. Jo, najde. Ale je to docela hraný, člověč. Na to, že to je i zadarmo. Já myslím, že je to zadarmo. Jo, je. Stahoval jsem před chvílí a je to zadarmo. Koukám, že ty postavičky mi připomínají něco mezi Sims a něco mezi Sea of Thieves, ty vado. Což jako je teda pochvala jako mezi náma. Nesměj se, ty vado. Ta ledvinka ti sluší, hele, to vypadá dobře. No, já nechci ledvinku, sakra, to se nosilo, ty vado, ještě, ne, fuj, vůbec to. No. Kuš, vůbec. Cosmetics, ježišimaria, a jo, tak jako, tak černoučky. Tak ty už to hrál, ne, asi, když už máš přednastavenou postavu. Nemám, když jsem si ji teďka vybral rychle tu ženskou. Jo, teprve ji tady šulím teďkon. To říkám, jo, jasně, dáme si to do pankerku, to je vončo. To je vončo. Tý to bude sedět. Jo, barvu číra. No jo, tak partnerka tomu. No, punkerka, jasně. Tam. Jo, tohle to je známka punku, to je jasný. To jsem zvědavý, jak ty dokážeš takovýho poker faceu tady. Tohle, v obočí to do Brežněv, taky pohoda. Jasně, tohle taky, to se to dohodí. No dobrý, no, s tím budu docela spokojený tady s tím. S tím se dá žít a hrát chvilku. Pořád. Ježišmarja. Doufám, že nebudu sedět naproti tobě u stolu, protože to by mě mohlo dost rušit od výkon. Jo, koukám, že ty hlavy tu jsou taky dobrý. Některý mi opravdu připomínají Sea of Thieves. Třeba tady tahle, ta dopacová, ta typická. Taková hezky oplácená. A jenom doufám, že jsi tam dal nějaký slušný zpoždění, ty, abych ti nečuměl do karet. To je vlastně pravda, ježišmarja. Tak to už jsem teď kontaro prohranej. Vypni ten stream. Tak, ale musíš hrát na frajera, víš, že si nebudeš dívat ani na vlastní karty, jo. Tak to budu muset, no, ty vada. No, tak. Tak já tam dám 60 rovnou. Jinak pozdravíme všechny karbaníky. Ano, výborně. Mám 60-letou punkerku, ty vado, který bude vidět do karet. To je paráda, ty vado. To je výborný poker face, ty vado. Solo mode? Ne, děkuju.
Ježíš, dejte mi svátek, ty vado. Quick play, find game. A když si chci, hele, ty jsi to už hrál, když si chci založit vlastní hru, jak to mám udělat? Ano, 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 takže... Find game. Ano. Find game. Já jsem dal find game. Jo, víš, já to mám zpoždění, takže... Právě, já musím počkat, ještě vždycky dojede vlák, no. Člověče, a teď jak to bylo, tyjo? Multiplayer byl casual games. Jo, jasně, public, friends only. Ale jelikož týka tady ještě není moc lidí a zatím nikdo v chatu neví zájem hrát, tak klidně bych dal takovou nějakou, jakože bychom se k někomu připojili teďka klidně. To je tak, že se vlastně do té hry připojíš a mě tam pozveš, takže to je docela takový jednoduchý. A můžu tě nejdřív jakoby pozvat a pak se připojit? Obávám se, že ne. Aha, dobře. Tak tím pádem teda dám... Zkus to takhle udělat. No. Jasně, lobby type, public, ring game. Já se v tom nevyznám, takže dejme tomu ring game, asi nevím. Ring game můžeš dát víc než tu tisícovku. 5000, jo? Třeba. Dobře. Tak tedy go. No player in seat. No počkej, ale já tě teďko nemůžu pozvat. Jo, budeš moct. Aby tam pro tebe ještě bylo to místo. Jo, jo. Invade Freight Y, zmáčkni. To musím být rychlej, hele. Už to sviští. To mě teda uklidňuje, když tam vidím toho killerka tý, ty vado, gamer, tak už teď se cítím chučí. Ale pozvánka mi zatím nedorazí. No protože ono už tady bez tak není totiž místo, v tom je asi ten problém. Ale to bude v pohodě. Tak já se na tebe chvíli budu dívat. Můžeš mi radit, no, se spožděním. Jo, to je v pohodě, tak řekni, co máš. Jinak nějaký věci na ovládání, co bych měl vědět nebo neměl? Ale je to všechno jenom přes směrový páčky, takže úplně na pohodu. Jasný. No. Teďka stejně čekáš až do další hry, ne? Koukám. Jo jo, já teďko spíš jenom jsem se teďko zhrozil, jak se mi to seká místama ta hra. Fakt jo? No, to mě úplně teďko tyvaro, no mé, teda plynulý je to asi jak tyvaro česká dráha, tyvaro. A já to mám úplně plynulý i na... mým skvělým internetu. No vidíš to. Jak se podívám na svý karty, Hergot? Jo takhle, už to mám, aha. Ačko, káčko, ty kokos. A nevím, tak teda držím. Ne, ježišmarja, já vůbec nevím, co Koldej, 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 kol. Asi jsem dal možná i. Heško, vyvoči. Ači já mi být špatně. Jsi hrál naposledy pokra. To je taková, to bude taková pokr školící hodinka. Ty kokos, já jsem hrál pokr vždycky tak maximálně jako to ze srandy s někým, ty vado. To já mám karty úplně špatný. Ale tak zrovna na pokru kol, to by si mohl vidět, teda. Jako vím, jako, že kol je tam to zvýšit a check je jakoby držet, jo, a bet vsadit, jako to vím. No to jako co já mám tady s tím to dělat, ty vado. No tady s tím nic, tady můžeš maximálně lhát. Jinak já už jsem u stolu, takže... Já to položím rovnou, ty vado, snad. Čau. To je... S těma kartama se radši nebudu ani to roztrapňovat, ty vado. Neboj se toho. To jsi ty ten vousatej Tero Jarder Ewing. Jo jo. sympatiák. Tyjo, all in tam někdo dal, jo? Jo, tam je ta s tím copem, myslím. No ty kokos, že jsem toto dopoložil, ty vado, by mi tu vožulili jak hadrový ovou panenku. A tak ono na těch public serverech je dobrý, že když ty lidi tam začnou rychle házet ty all iny, tak se ten stůl relativně rychle vyčistí, jako. To věřím. A potom věřím. V těch ranket, tam už je to takový docela toho, jakože už si to ty lidi hlídají, jako. Takže tam už se vyplatí potom trošku. Ty kokos, tamhle ten level 50. Puh. Ty máš level 15, měl jsem tady zase to do bažant, ty vado.
Ale tak i bažanti můžou překvapit, víš co? To každopádně. Pár. Oba párama do toho šla, jo, no, tak to byla pěkně odvážná. Jinak zdravíme ještě do chatu, pokud byste si s náma chtěli zahrát a budeme aspoň čtyři, tak bychom mohli dát nějaký případně turnájek. Museli bychom najít nějakou cenu, aby jsme si aspoň měli o co zahrát. Tak, 7-9, ty kokos. To je. No jinak co, no, tak. Jo, no, to, tak jako, je to takový klidný, že jo, jako žádnej stres, že jo, chce si trošku odpočinout při tom hraní. Tak jako samozřejmě, pokud to nejdete z mých peněz, tak to je pohoda, že jo. Kdyby mi to odečítalo prachy z kreditky, kterou tam mám to zavedenou, tak by to taková pohoda nebyla. Ale právě důležitý je, že musíš hrát tak, jako kdyby ti to šlo z té kreditky. No proto já nechodím nikam na karty, že jo, karbani. Ani do kasína. Hele, mám tam jeden pár, to je slibný, ale je docela malý. Jaký máš pár, já už devítku, jsem to zahodil. Hele. No. To není moc velký. To není, no. Ale tak. Ko, a jo, to dorovnám. Nesmí se toho bát, jako. Já se toho nebojím. Kdo se bojí, nesmí do lesa. No jo, ty si tam popíš, no tak to jo. Já jsem tu na suchu, no proto mi to nejde. Ty nemáš koktejle. Ne, nemám. Tam i začátečník má koktejle většinou. Tak 60letý pankerky ne, hele. Tak to je bída, ten. Desítka, to mi nepomohlo. No nic, no, uvidíme třeba to na tu jednu dvojici uhraju, no. Ale tak je to skoro nejvyšší karta na stole, no, kromě toho, tam už někdo by mohl ještě na postupku jet, no, 9, 10 je. A nebo dvě dvojce, no, nebo. A nebo dvojci, trojci, maximálně. Jo, mám dvě dvojce. Jo, tak teď se mi to zlepšila, ta chuť. Přihoď. Dobře. Přitvrď to. Ať vědí, co je Xbox web zač. Dobře. Nejsou žádný Bčka. Půjdu domů v trenérkách, frér. Já už naštěstí doma jsem, tak kdybych šel nahej, tak... Tak jak, děcka. A sakra! Já jsem říkal, že tam jde někdo na postupku, no. Pff. No jo, no. 3, 5, 7... Ty koko, sám se, že ta postupka dětský musí to za sebou. Ne, promiň, on nemá postupku, on má barvu. Aha, no. Já jsem si právě jako říkal, že jsem buď úplně blbej už. Nebo že jsem asi hrál nějaký... Já to ještě neviděl, víš, já jsem si myslel, že tak vypadaly ty karty, že by to mohlo jít na tu postupku. Ačko, desítka, dobře. Jasán. Až mi jdou prachy, tak se zase připojím k někomu novýmu. Tak klidně si pak můžeš vždycky ty svoje aktivity už jako předmáčknout i dopředu. Tak zdravíme do chatu, samozřejmě tuším, že Flash není postupka, nicméně já jsem ještě neviděl obraz, takže jsem jenom odhadoval z těch karet, co už někdo měl, že to tam prošlo, protože tam to na postupku smrdělo. Jo, právě, já jsem tu dneska za toho, který se teprve učí ten poker takovej. Takový ten typický zelenáč, který ho pozvou večer panečku k partičce, že o nic nejde. A pak odchází domů bez kahot, bez peněženky, bez baráku, bez všeho. Tak ideální vědět, že až budeš sraz, tak budeme hrát poker. Ideální vědět, že na ně nemám jezdit. Co mám teďko? Ježišmarja. Já jsem vyhrál nakonec, jo. Ty blaho. No. Ještě můžeš prozradit, jaký karty máš, ty. Tady se s náma jej doloučí, ty. Jaký frér skočil dolů, ty. Další. Tři. Ale co to tam bylo, jak jsem tam měl na výběr z těch čtyřech těch možností? Jestli to bylo po vítězný hře, tak tam jako můžeš... Přední podstatě... těsně.
Tak to nevím, ale jako když je tam výhra, tak většinou můžeš ukázat třeba, jestli chceš ukázat své karty vlastně, jo, jako takhle, s čím si vyhrál, nebo furt balamutíš, ale nevím, myslím si, že to mohlo být tohle, jestli to bylo těsně před koncem hry. Jo, jako tak to hry. Bylo ono. Jo, dobrý, no, tak. Teďka máme krásný dvě místečka u stolu, tak kdo se z diváků přidá? Koukám, že docela 6 lidí nebo kolik, 8 to tam sleduje. Tak případní zájemci, šup k nám. Jo, jinak hru můžete stáhnout zadara, takže jako pro Manage Poker najdete to ve storu, kdo máte rychlejší připojení, má to necelých 7 mega, takže to máte za chvilku stažený. A já mám takový pocit, že jsem tu zase to rozbytečný na těch kartách teďkon, ty vado. No, jo, něco, ale tohle to taky smrdí teda postupkou. 7, 8, 9. No, 6, 7, Teď jsou tam osmičky, má dvojce. No a tady s tím nic neví, to nevím, myslím. Já to zakempím. Asi vážím svýho vejdělku. Skromnýho. Když se jenom čekuje, tak se nemusíš bát. Tak já už jsem si s těma kartama moc nevěřil, takže... A nechlastej ta furtu toho stolu, ty vado, demotivuješ v ostatní. Kurňa, dala na kola. Co má? Devítku, dvě dvojice budem mít, jo. To jsem prokaučoval. Ale moc si toho neodnesla, děvenka. Já jsem byl opatrnej, ty vole. Tak. Ty budeš nalitý za chvilku, jak ten ocedník, ty vado. Jo, ty podáváš, tak to jsem zase v killu. Já jsem ti pod pultovky. To koukám, s tím můžu takto do tanečních, ty vado. Jinak v rámci klidu potom ještě můžem říct něco, že o té soutěži, kterou jsme dneska vyhlásili na Xbox webu, takže v podstatě celý týden máme teďka s hrou Steep vlastně, budeme hrát o olympijské rozšíření a je tam taky dost merchandiseu k tomu, což si myslím, že by vás mohlo zaujmout. A v podstatě dneska jsme vyhlásili offline soutěž vlastně na den. To jsou karty. To můžete mít na webu vidět a kluci zítra budou připravovat vlastně stream. Zítra jedete, že jo? Ano, zítra. Takže zítra večer, kdy vlastně na vybraných tratích budete moc porazit Paka. A kdo vyhraje, tak vlastně bude, kdo vyhraje, tak vlastně získá tuhle tu hlavní cenu, bude to na několik kol, takže si myslím, že to bude docela sranda, ale samozřejmě důležitý je, že se hraje teda v původní hře. Nebuď smutnej, ty. Jsi se rozproudil, no. Dávám já tak jako bacha teďko. Tak jako bacha. Jo, ale pěkně jsi mi dál, pěkně, člověče. Můžeš rozdávat častějc. Jestli to není vyšleno ironie, tak mi to samozřejmě těší. Není. Jinak zpět k naší soutěži, jak jsi správně říkal, pojedeme o ty rozšíření, především, který jsou teda olympijsky laděný. A ježišmar, to jsou karty, ty vole. Který tak tohle jsou... už bylo teda o dost slabší, teda tohle. Který jsou olympijsky laděný a nicméně teda klasický ten závod, který budete jakoby absolvovat zítra proti Pacovi, tak ten bude v základní hře, takže jakoby nepotřebujete nic víc než jenom základní hru, Xbox a dořitě víc štěstí než já teďkon tady v té hře, ty vado. Veškerý podmínky a detaily jakoby té soutěže máte napsaný na webu. Jediný, co potřebujete, tak být tady v 7 hodin zítra, být ochotný poměřit síly z ostatní... No to jděte do háje, 400 vám nedám s těma kartama, co mám. Ani omylem, ne. Boj se toho. No tak jako tohohle to teda, já se nebojím týr, já se bojím těch peněz, o který bych přišel. Ne. Jo, no. Jo, remíza, tyjo. Cus. To mi dlouho nestalo. No, teď mi tady naběhalo na obrazovku pár úspěšných pogratulování.
Abych ti taky pogratuloval, ale nějak teďko nemám chuť. Ale prosím tě. Tak. To byla ta hra, co si rozdával ty, ne? Hmm. Hej. Jinak ještě k té soutěži možná můžeme říct, co tam všechno máme. A vím, že tam máme, jsou tam USBčka, máme tam samolepky, máme tam hrníčky a ty DLCčka. A ještě plagát tam vlastně, plagát. Plagát, no. Ty vole, to je rigol. Dobře. Pojedem tvrdě. Ty fandím. Jinak všechno dobrý, vypadá moc hezky. Proti mě, ty vole. Tak to jsem zrej, co máš, panáčku. Jinak všechny ty... Sakra, no proto. Jinak všechno to vypadá moc pěkně. Ten... Jo, aha, on se připojil novej, proto se mi to teďkon tak křachlo. Jinak jo, všechno to vypadá moc pěkně. Ať jsou to ty... A jedem jak s tureckým jedem, prej se toho nemám bát. Ty jo, a 500, jo, kamaráde. Ještě si přihodil, jo. Tohle buď šíleně prokaučuju, ty vado. Ty koňo, tak počkejte, zase tak vysoko. A ještě dáme. Ty jo, věci ještě projevou všechny penízky, co jsem předtím vyhrál, pracně. Hmm. To spíš já přijdu teďka o všechny prachy. To přijdeš, no. Té, nic tohleto, škoda, škoda slov, ty vado. Jo. Ach, jo. To máte z toho, když poslouchá EOT. Naschledanou. Ahoj. To máte z toho, když posloucháte svýho ty vado kolegu, ty vado. Neboj se toho, hraj, ne, jdi do toho po hlavě. Však jdu, ne. Hm? Ale tady někdo nechal ten sekáček na maso, to odpadlo něco z tebe, ne, kousek. Abych si nešel teda přesednout, ty vado. Zrovna jsem před chvílí přemýšlel, jak se to dělá, že bych si skočil před tebe. Taky bych si člověče přesedl, ale nemůžu. No jo, no. To teda je sebranka karet, tohleto. To je tím, že jsem si udělal černošku s bílou hubou, ty vado, to je úplně ono. Karma mě doběhla. Já myslím, že jí má červenou. Ne, většinově bílou, hele. No tak to vůbec, ty vado. To je marast. Jinak ještě potom do chatu, dneska jsem psal recenzi na oblíbený vláčky, možná se odhodlám někdy ke streamu. To si nejsem úplně jistý, ale... Pokud byste něco měli k téhle hře, která mě fakt docela zaujala, hlavně na Xboxu, tak se můžete klidně zeptat do chatu. Rád tomu něco povím. Samozřejmě se teda nedřídíte podívat na web vůbec, co to je za hru, protože tady můj drahý kolega vám sice řekl, že recenzoval vláčky, ale neřekl vám jaký. Krásný. To je důležitý. Jsou hezký. Hezký. A já jsem v říti jak Anka řídících. Se na to můžu 10-20. Ještě, že to tady furt všichni jenom čekujou, protože tadyhle s těma kartama bych tam nic přihazovat nechtěl. To už je vyložená loterie. Je tyjo, udělal dvě páry. Kuci, nic vám neukážu, tyjo. Co já to klidně ukážu, mě to je jedno. Já vám ukážu cokoliv. Taky si ještě můžu rozepnout bluzu. Ale už mi bylo tady 60, takže pozor. Už jsem se, k čemu půjdeš, jako, tyjo. Když nevím, jestli u té tvý je ta bluza výhra, tyjo. Co, hlavně 60, nic se víc, co bys si chtěl, tyjo. No právě, no to právě bych asi nechtěl. Tam už gravitace udělala svoje. Ale když jsem využil sexuální terapii od Lukáše, tak už vydržím všechno. By člověk neřekl, že ty Sea of Thieves můžou být tak nebezpečný. Tyjo. Co? A hlavně sexistický, ty vado. Hlavně teď, a prosím tě, teď do toho nechoď, jo, že si nechceš přijít o prachy. Dobře, tak děkuju, no. Úřaduješ zase, jo. Podrbu nějaký blbečky. Tak koukám, že se sem teďkom připojil tady no, nějaký Lorenzo Lamas, ty vado. Výborně, pojďte na to, kucí.
Tak já, že bych to teda položil teda rovnou. Tak ještě, tak ty jsi to zvýšil, tak já ti to ještě zvýším. A pojďte, kucí. Trošku srdíčko bije, nervozita, ty. Stoupá. Tohle to bude stát o záznam ze hry. Tak. Tyhle, teď se asi na pitlíku, tyhle, kucí. Jenom, aby ti to vyšlo. Třeba mám postupku, takže to by mělo, tyhle. To už může přibýt jenom to, ne? Královská, ne? Nebo ne? Ne královská, full house, ne? Ještě víc než postupka. Ty kokos. No, začíná to být horký, no, v tomto dobaliku. Oh! Tak, buď tam bude mu toho stolu dlouho, nebo ne. No. Se mi líbí. No. Ty kokos. Teď to začíná být hardcore. Tak to doufám, že ty, Vado, normálně máš fakt dobrý karty. Já myslím, že jo. Ty kokos, on tě vzal! Já jsem to tady říkal, ty full house. Ty vole, a on má full house, ty vole. To je dobrý, ty vole, podvod. Ty kokos, tak jako... O, jako s postupkou, aby mě takhle vypek, tyhle, to je teda masakr. Vzhledem k interní hierarchii musím říct, že je mi to hrozně líto, ale vnitru duše mi to strašně hře. Ale ten full house mu ještě padnul na poslední kartu, tyhle. Ten měl sprdele kliku, tyhle, jo. To teda, tyhle. Měl dvě dvojičky vlastně. Ty kokšo. Jo, chlapec to jel hezky, ty vado. Chudák GR, ty vado, ten už se viděl, jak si popíjí další sklenku vychlazenou a teď no, to bude jenom soda. No, večer, ty vado, normálně, ty vado. Teď už to bude jenom soda. Teď už je jenom o ten balík, co má před tebou, musím obrat. Teď mi teprve došlo, že jsme to na jatkách, nebo kde, ty vado? Jo, ono si vlastně vždycky můžeš potom, jak máš nahraný kredity, tak si vlastně za to vybíráš jako prostě prostředí, že jo, vybíráš si karty a všechno, takže on to má potom takový jako docela pěkný setup. Ty vole, tisícovka se dá jenom vsadit, jo. No dobře, no. A občas udělám nějaký harakiri, ať nějaká sranda. A čím přemýšlíte, Hrgot? Bez tak mám špatný karty. Přijdu o to, tak co? To neříkej, ty musíš říkat, že máš dobrý karty. Oni mi neslyšej. Doufám. Jako all in, jo. Ty kokos. S dvojcí to se mi nechce. A co máš? S osmičku, sedmičku. Jo. A občas i trpaslík může udělat velký rodeo. Ježišmarja. Asi budeš hrát sám, hele. A teď jste všichni svědci mého konce. O, hajzlete mi taky obrat, ty. Tohle nemůžu vyhrát. 9-10. Tvrma, tyjo, to není vole. Možný, ty vole. Cheater, vole. Mít pistolu a ho odstřelím. Co je, ty vado, ribaj? Že si znova jakoby načteš ten kredit. Aha. A máš ještě nebo už nemáš? Ne, nemám. A počkej, já teďka dohraju tuhle hru a půjdu za tebou. Ty kakas. To jsem to pro... prošustroval, slušně řečeno. Jen to řekni. On tak projebal, no dobře, no. Sakryš, aspoň si tady otevřu lootboxy, to mi to dobaví, to je dost strašně. Boost, nevím, na co to je.
Jo, to si reputace ti bude nabíhat rychleji nebo něco takovýho. Jo, tetování na levou ruku. Tak potom jsem vždycky toužil. Veď? To jo, no. Vždycky jsem si tam chtěl nechat vytetovat Xbox web. Se. Sakra práce. Tak kluci, pojďte. To je tím, že mám tu blbou ledvinku na sobě, ty vado. Pohnojenou. Tam máš schovaný právě černý, ty vado, dva pankáči vedle sebe. To je stejný profik asi jako ty, ty vado, když ho vidím. Ale nech si řeči na koledy. No vidíš, tak mám aspoň barvu, tak to bych tam mohl něco prohodit. Já mám taky barvu, sice teda trochu tmavou, ale... A hodit bych taky něco mohl, ale... Kdo to má pak teda uklízet? Já jí chci vyměnit v oblečení, dítě tě vošky. Ne, on to zahodí, tyhle. Konečně něco v ruce a... Jestli ti chybí něco v ruce, tak to můžeš lehce napravit. Gamepad tam mám. Tak hele, počkej, jak se z toho vyskakuje, člověk, co jsem nikdy nedělal ze hry. No? Musíš udělat hop. Jump. Ano, jump. Jo, to je back to game a sit out, to už to vidím. Kristovo ráno, já chci tu mrchu převlíknout, dítě vošklivá, ty vado, takhle. To se nedá převlíknout nějak. Ježišmarja, já se na ní nechci dívat. V tý háváně, ty vado. Až tě budu moc pozvat, tak řekni. No, zkus to, hele, já už jsem jakoby běží mi tam nějaký čas, jako když budu moc vyskočit, to nějak nechápu, ale zkusíš mě zkusit. A tě zkusím pozvat ještě než vlezu do hry. Ale jestli máš prachy, kolik máš? Dostal jsem nějaký chipsy 5000 nebo kolik. Jo, tak to se mohl připojit zpátky, jo. Aha, tak to už je jedno teďkon. To už je jedno, už jdu za tebou. Já tě zkouším nabrat do hry ještě než se jdu připojit. Jo, vidím to, vidím to. To je docela chytrý, když by to fungovalo. Víš co, že by nás to hodilo rovnou v oba. Jo, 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 jo vidím, asi jo, čeče, dobrý. Jo, funguje to, už to tady vidím. Sice teda budeme asi zatím sami dva, ale... Jo, škoda, že není někdo v tom chatu, tyjo, hned bychom ho obrali, tyjo. Každopádně teda 5000. Tady pojďte hrát s náma. Jo, nebojte se toho. On je dobrý, já jsem to blbej, to je to ideální to dvojce. Čiže to je ideální dvojce na policejní stanici, ne do pokru. Tak teďko ztratíme i těch pár teda diváků, protože byli to policajti. Oni to možná ty lidi nevidějí kvůli tomu vlastně, že tenhle program musí být zakázaný a bude se to ukazovat až po 22. hodině. Mm-hmm. Hej, hlásí Jutner, že instaluje, no, tak aspoň nějaký levný prachy by mohli přiskočit. Ale když dám teď go, tak nás to asi hodí sami dva jenom, že jo? A nevím, vyzkoušej to. Já s tebou nechci hrát. A když máš public, tak podle mě se to vytvoří, ale klidně nemusíš dávat za 5000, ať ti nedojdou pozdě. Ať ti nedojdou. Už došli. Už došli. A moje pankerka už bude teda holá i tam, kde teda není. Přesně, tyjo. Yeah. Tak ono to tam když tak dohodí někoho brzo, takže... Maximálně to bude tak jedna, dvě hry a... Nebo můžeme počkat, ne, teoreticky. Looking for players, výborně. Výborně! Lví král nějakej, ty vole. Ne, to není, jsme tu sami dva. To je ten, co rozdává, ty vole. On říká, že kdyby jsme si rozdával, že by to asi nebylo divný, vole. Profesionální. Je kvét. Ježíš, teď jsem ti to řekl, ty to, prosím tě, já to zapomenu, než tam hodím tu rozházku, ty vado, na ten stůl. Co jsem řekl? Co? tak já se zase můžu jít tak klouzat akorát, ty vado. Kamikadze tohle.
Dobře no, ať má starý pan radost. To myslíš toho rozdávajícího? Určitě. A pozor, další hippiesák no. Přišel. Někdo na odrbávačku. Už se to tu začíná plnit, ty vado. A hezký, tohle je aspoň hezký pár, tady se mi to líbí. Výborně, tě. Další. Já vedle sebe jaký... nechci tohoto chlapa. Jo, jo, máš jakýho sympaťáka vedle sebe, no, tyjo. Tak to tím pádem teda pokládám. Já se bojím. Očkej, to si měl dát jenom ček, ne, aspoň. Si to vem a nebreč. Co jsi měl za karty? Ježišmarja, nějaký malý jenom, ječko a myslím, že sedmičku nebo osmičku. Jo, tady jsi měl postupku a zahodil si. A houby z odstem, ty. Jsem měl každou jinou barvu, ty. Žampione. No, postupka panič. Může být i v jiný barvě. Musí být všechny karty od stejný, ne? Ne, postupce ne. Aha, Dobrý, tak to jsem to zjistil brzo po 40 minutách hraní. Teď říkám, že jsi ji zahodil určitě. Nehovor se mnou. U stolu se nemluví. To je fakt, jo. S tou se dělají různý věci. Cesak na ryby pytel na raky, už kurva taky. To je zase hra. Jak u Stalingradu, ty vera. Tohle je špatný Itronakan Dastu, ty vado. Já byl si někdy hrát, tak to je normálně, jakoby třeba někde v nějaký herně nebo něco. Ne, v opadu nebyl, v životě jsem nebyl v žádném kasínu, v žádný herně nikde. Já se bojím, že bych tam jednou teda vlezla a začala by se mi to líbit víc než třeba Xboxy, víš co? Na. Tadadadadada. Se poseru, tyva, do páprda starý zase vyhrál. Za co dostávám ajchy, že dostávám vám to na prdel, jo? No, výborný, děkuju. No, to je většinou za nějaký dokončení nějakých sérií, třeba výzev nebo čeků. Zase. Jako skáče to tam v začátku docela dobře, jako. Dáme ten kouří uprostřed, nesouhlasím, ty vado, já jsem tady nekuřák. Tipněte mu to. Ty tam chlastáš, ten tam hulí vedle, ty vado, to je... Uvidíš, vybraná společnost, ty vado, nejsme somráci jako ty, ty vado. Somrák z Beverly Hills. No, tak to nevím teda, co teďko, no. Jsou nějaký samý opatrný kluci, ty. Nebo mají karty na hovno. To je taky možné. Kol na 250, jo. To je tím, že rozdává ten lví král, táme ten, ty vero. To je na mě, nebo na koho to je? To není na mě. Ne, teď to tady kempí u mě. Jo, zedno, ale já vám to tam ještě jednou přihodím, ale... Tam to asi smrdí postupkou, ty vero. 9, 10 je. To jo. Kdybych měl ještě tak aspoň 8 a 7, a ne ter 4 a 7, ty vero. Hele, Willem Tell přišel. Ty jo, já má i prostřelenou hlavu tím šípem, ne, ty jo. No, právě. Ty čistí uši, kamarád, ty jo. No tak s těma dle kartama jsem tu úplně to roztracenej, ty vado. Tohle není dobrá hra, ty jo. Potřeba by mi padlo kvído, a to je dost nepravděpodobný. Já potřebuji, aby se ty všechny čtyři karty to dom přeměnily. Já to teďka zahodím a jestli padne kvído, tak tady poletí ovladač. To už by byla druhá hra, kdy totálně propadl. Dobrý, tak káčko. No tak bych měl dvě káčka dvojice, no tak to je to samý. Já bych neměl nic, takže... To jsem dost rozčílený. Ty o 2K, no ještě jsem do toho nešel, ty. Jsem zvědavý, co frér bude mít teda. No, zapal si, ty jo, to víš, že jo. Čeče, seš tam teda nejbohatší ze všech.
To dlouho trvat nebude, tyjo, tak to má káčko, koječko, ještě jsem do toho než... Postupku měl. Postupku, tyjo. No a to už měl dávno předtím, než... Ty jsi to říkal, no, že tady to je na postupku, no. Je vidět, že jsi tady z té vybrané společnosti častěji. Ach jo. No. Hezké. Tyvo, já dostávám ty nejmenší karty, které tam vždycky aktuálně jsou, ty vado. I když teda s tím by se možná dali dělat teda zázraky, ale... Jsi na sběratele, jo? Tak maximálně, ty vado. Je na tu postupku nebo teda na barvu, teď bych si mohl fandit, ale... Moc to nevidím. Tak... tak to už nebude ani jedno ani druhý. Taky už to mám trochu zkomplikovaný. Tak jedně, že by dorazilo ESO ještě nějaký, ale... Myslím si, že to bude až moc... Ne. To je špatný, Je to zlý, no. Koukám, jak se do toho všichni šunou, tyvo. To je vidět, že mají všichni hodně těch, tyvo. Karet v ruce dobrých. 5, 6, 7, 8... 1, 2, 3 to no, bohužel no, tak jako... Asi někdo má tu postupku, no. Já to zkusím, mám dvojičku. Kdyby tam byla ta posraná čtyřka, bylo by to hezký. Za mě pase. V tomhle v tom kasínu mi nějak nepřeje vůbec, už ty vado. Na jatkách to, to jako trošku šlo, ale tady... Tam si zanechal stopu, ty. Myslím, že něco na stole tam leželo. Jo. Ty kdyby si nechlastala hrál radši taky. Zase on, ty. Jo, to není možný, ty jo, tak tohle se staví postupku, no kura. Nechci být zprostý, ale to haneblý. Parchant, ty den. A úplně vidím to, jak jsem u nějakého toho vítězného stolu, jak ta minulá hra, víš co, a víš, že to máš doma už prostě. Teď úplně vidíš tu výhru, ty vole, prostě jak už jdeš domů, ty vole, ten balík, ty vole, a on tak někdo přehodí, ty vole. To je na sebe vraždu. To je jak kdyby ti si vyhrál ve sportce a vítr by ti odfouk ten tiket, ty vole. Tak, přesně. To je stejný pocit, ty vole. Jo, stará, máme to doma! Miláčku, ale já jsem tentokrát nevsadila. Ty krávo blbá! Ale vyšly ty naše čísla, jaké dáváme vždycky, jo. Přesně. Co je potom, panečku? Darda. No, tak co já s tím, ty vado? Zajímavé. Já to dlabu a to taky jednou dotáhnu do konce. Nezahazuj furt ty postupky, s těma se dá vyhrát. Ty vole, já postupku nemám. 4-5, no a tam to dokončí, 4-5. Tady to zase taky smrdí, ty vole. 10, 9, 10 je QKA. To dá někdo dohromady určitě. No kurtu plnýho stolu, ty vole. No nic, jak se říká, toho bohrá nebude, čekování abych od stolu utíkal. Tak. No, tady ten tam sadí něco, teď budou všichni zase přijazovat po 50, no to je trapný, tyjo. Čekovat a kempit, to nám jde. Jo. Na poslední hru, tyjo, kdyby tam hodil aspoň něco pořádného, tyjo. Ačko, pětku, to nemá nic, tyjo, to mám aspoň dvojici, jo. Co se z něho posadu zase vyhrál? Cibá. Přijde 400, to není výhra, tyjo. Já jsem skromný kluk ze severu. Pro mě je 400 dobrý. Tady je těžká sociální situace na severu. To není jako vy tam ty... Jo, ano. Teď mám naprostý odpad, ty vole. Já mám teďko na nájezd čeče na barvu a to na postupku, ty vole. Fakt, jo. 9 je a červený v obojí. Z toho by něco i mohlo být. Možná taky hovno. Což bývá docela často. To může být vždycky, jo.
jediná jistota. No, tak to vám děkuju, no. 8, 9, Šance, že tam padne desítka a kvěčko je asi minimální. To jestli někdo něco přihodí, tak taky jdu z kola ven, tyjo. To nemám taky nic, tyjo. Ty kokos. Jo, ano. Je, kvěčko, ty kokos, já chci kvěčko. Prosím. Komu mám vlíst do podstůl, aby tam padlo to kvěčko? Záleží, kdo ho má. Hele, krupiér. Ten rozdávající ho bude mít určitě, jo. Právě. A jinak zdravíme ještě do chatu. Losmane, hele, jmenuje se to, je to v popisku a je to Prominence Poker. Je to zdarma, takže v pohodě. Pokud chcete, můžete si zahrát i s náma. Říkali jsme, že kdyby nás bylo víc, dáme si vlastní stůl a ještě bychom sehnali nějakou hlavní výhru pro nejlepšího. Kvěčko, kvěčko, do prdele! Kolik si říkal Lukáši, že to má? Jsi to stahoval nějak dneska, ne? Nebo kolik to mělo? 7,5 giga. Jo, tak na nějaký offline je to za chvíli na... Do kelu, co s tímhletím udělám? Hovno takhle da. Seru vám do huby. Ale Jutere, neboj se, dostaneš, my tam hned jednoho toho nejslabšího vyhodíme, tam na rohu je taková holka s čírem, ta vypadá dost slabá. Jo, taková ta šedesátnice, která tady zabloudila, když šla pro ten Ortezu, ty vole. Ne, ty vole, ona mě tam viděla si jen samotný, tak položila ten kýbl s hadrem a říká, tak pojď, já si to s tebou dám. Hele, ale zatím je na tom hůř ten frér uprostřed teda, tomu nejde karta hůř než mě, ty vole. To je z toho, že furt čoudí, tyvo, protože to nevím, tyvo. Zas to mám dobrý, sakra, tyvado. Mně to jednou musí přijít normálně. Sakra. Jinak, když jsme tady nakousli ty Sea of Thieves, tak už jsme si říkali s Lukášem při tom, když jsme jakoby streamovali, že by nebylo špatný, kdyby tam, no to mě poser, tyvado. Tak to je hezký, že by nebylo špatný, kdyby tam třeba do té knajpy taky přidali třeba poker, nebo nějaký třeba víš co, nějaký jakoby karty. Taky minihry, no. To by nebylo špatný, jo. A ten poker by se k tomu úplně teda hodil, víš co, ty vado, no k těm pirátům. Jo, a nebo třeba ruskou ruletu. Tyhle, teď jsem to tady omylem odklik, tyhle, jsem se nechal ulíst, tyhle. To je přesně teďka sáska do ruský rulety, tyhle, nemám vůbec nic a ještě jsem dal kol, tyhle. Musím rychle zahodit, tyhle. Prosím tě, Losman se ptá, jestli je to jenom online hra, já tam viděl i nějaký solo režim, ale asi jde hrát. Ale, má to i nějaký offline, dokonce tam jsou jakoby takový hrdinové, který postupně porážíš a můžeš si s nimi jakoby kariérně pomoct. Ty kokos, tak to je asi v loji tohleto. To můžu teda zahodit rovnou. Jak přesto, že to hraje zdarma, tak docela se tam i utrácí vlastně právě za vlastně jako nákup kreditu a takovýhle, kde pak ty ranked turné mají docela trošku vyšší úroveň, no. Cože ten uprostřed dal všechno, jo? Ten si teda fandí. No, protože má nic. A tam ten, tyjo, tam to má 4 sedmičky, no tak to je nechutný. A nám se asi uvolní místo. Ne, tak můžeš Jutnera pozvat, jestli ho máš přátelí, ono by nemám. To mohlo... Nemáš. Nemám. Počkej, já se podívám. Přátelé, friends. Hlavně si mě nikdo ani nepřidal teďkon, takže... Nebo ho možná mám, ale mám ho pod jiným jménem, že jo, třeba tady není nosím táme to do gamertagem. Jo, když tak nám napiš, jaký máš gamertag, jestli máš na Xboxu jiný. RG, jo, to je RG, ty vole, tak to řeknu, ne, ty vole. To mám dokonce možná ve oblíbenej. Protekce. A zatím mám jenom invite to party, nemám invite to game, čověče. Tak možná budeme muset jít do toho, to je nevadí, klidně půjdeme, vyskočíme, až do hry Lukáš. Já jsem to položil, takže jako klidně jo, můžu. Tak můžem mít ten sit out, jo? Nebo jak jsi z toho předtím vyskočil? Tak já jsem tam to dohrál, že jo? Takže jsem jakoby odešel. Klasický jo. Exit, ne? Asi. Are you sure the living game? Yes. No. Dal si exit, jo? Jo, zasnul jsem. Ha ha ha.
Založíš to a pozveš ho, nebo... Já ho nemám v přátelích, takže to založte a pozvi ty mě. Jo, jo, dobře. Ty si zase hraješ na inkognito, ne? Ne, já jsem online, ale tak já nemám v přátelích každýho, že jo? Tak kdybych tam měl každýho, tak... Tak. Budu potřebovat ještě tady asistentku na to, ty vede, na ty lidi tam. Public, invite to friend, tak. Pozvu Argio a Cheo. Tak měl by vám to dorazit, chlapci. Mně zatím doráží nic a teď. Výborně. Tak, už se tam kverbluju k tobě. A dovedu si představit takovou večerní tady seanci s přátelema, s nějakýma sáskama, třeba o čokoládu, tyjo. To by mohlo být docela legrace. Když je mám přijet. Počkej, ty seš ta čokoláda, jo? Něco bych ti řekl, ale myslím si, že se to ani do našeho streamu nehodí. A jatka, tady mi to půjde. Tohle nám musí prostříhat pak to video. To. Jinak ten, co tady mluví, to není ten Dandy, to je nějaký jeho dvojče. Jo, jo, určitě. Vůbec tady nevysílají ty, který tam jsou na té obrazovce. Úplně náhodný jména, to je nějaký generátor, ne? Ano. Novinka teďkon. V Alfa Ringu. Nechceš-li být sám, nechci vygenerovat. Tak. Až tady vyhrajem ty prachy, tak půjdem na UFC 3 a tam si rozmlátíme držky. Hele, klidně, jestli mi chceš potom ještě dát za vyučenou v tom, tak ale pozor. Minule Lukáš si ještě líže rány do teďka. Já bych to lízání nerozbíral, ty. Čokoláda. Teďko lízání. Nanuk. Zajímavý. Hledání pod stolem, necháme to vyspojovat potom. Vlastně tady z toho vysílání potom zbyde jenom takovej krátkej spot, asi tak 20-vteřinovej. To nejlepší ze streamu a pospojovaný, mohlo by to dát pěknou kompilaci. Jako. Zbytek budeme muset dát pod nějakým, potvrďte, že vám je 18 let, takže už nemůžeme narušit váš duševní vývoj. Ale RG, jedině, že by si měl Skype, tak by si mohl přijít povídat. Tak ten má každý dnes na Skype. Teoreticky. No tak samozřejmě, jako z našeho pracovního pohledu ho musí mít každý, že? Kdo ho nemá, jako by nebyl. Tak. Ten nejlepší komunikační služba, kdybyste to nevěděli, přátelé. Samozřejmě ne, všichni mají třeba rádi Microsoft, takže... Každý má rád Microsoft. Akorát pan Keřine. No ten mám, ale 1000 let jsem ho nepustil. Tyve, to vypadá, že on bude starší ještě než ty, tyvo. Tak to je to každý, ne, tyvo. Tyvo, děti 60, tyvo. Musíš brát takovej ten střed, já si vzal 60nici, 30 mám to do občance, takže je mi tak duševně tak 45. 90. 90. Ano. To je v 60 už se to blbě počítal. Matematika podle Xbox webu. Ano, ano, ano. Vyšší vzdělanost tam rozhodně dělá velký plus. Sakra, na co čekáte? No já jsem dal turnament, to znamená, aby se tam furt někdo nemohl přihlašovat a odhlašovat. Takhle, ale budeš muset čekat, ale to na všechny. Zdravíme do Dechovky taky, čau. To je jinak pozdrav do chatu, máme tam Nika Dechovku. Zdravím Pepu Zímu. A tak si dáme jednu od podlahy, tyve, počkej, jo vlastně, počkej, jak mi to minule fungovalo? Tak ti to fungovalo, nevím, tam je to funguje. už jsme zase u toho. Ale pozor, pozor, jo. Čekej. A já s písničkou jdu, jak ten jak ptáček. Jak to ptáček,
Teď se, zase mě napadlo, že znám tu písničku ještě v trochu jiný podobě, ale... A pozor. To byl pozdrav. Bylo to slyšet, nebo ne? Bylo. Tak výborně, už mi to zase funguje. Hele, ty polofunkční individuum, udělej něco s tou hrou. Dělám. Já na tom dělám. Ale blbě. Co tam čukáš do toho? Jsi to spletl tam s dubem, ne, ty vado? Ach jo, tak asi dáme ten té, ne? Normálně ten stůl pro všechny, ne? No určitě, protože takhle ti to bude čekat, když to najde všechny. Ještě dva už potřebujeme, jenom ne všechny, už jenom dva. Tak dobře, tak já jdu zpátky, no. Takže dávám ring 5000. A musíš nás ale pozvat znova. Jo, RG máš tolik peněz. Nebude mít ještě tam do chatu. Teď víme. Kdy ti psal, že tam nemůže, ne? Co nemůže? On říkal, že nemůže povídat, že no nemáte. No ale když psal, že je i čas vypnout stream, ne? Jo, to možná psal kvůli mě, hele, no to tamhle to nemusíš, já hrajem no tak špatně, že tamhle moje karty nikoho absolutně nezajímají. To je Lukáš je do toho tak zabraný, že tady říká úplný nesmysly, tyjo, tady mě už mystifikuje, tak posílá znova pozvánku. Já obytě mystifikuju, ty jsi mystifikovaný no sám o sobě. Já jsem velká mystifikace. Tak chlapi, kdyby se ještě v chatu k nám chtěl někdo přidat, tak rychle hru schtáhnout. Někoho z nás si přidat do přátel a přes nás se tam připojit, pokud teda bude místo u stolu. Jasný. A když by nebylo místo, tak jenom řekněte a my někoho hned přes all in vyhodíme. Jo. Nejlíp sebe. Já vlastně můžu jít hned. Já bych tady vlastně mohl jenom jako zapnout jako spectator mod a jít si to doposlím. Tak co ten RG, já to nepřijmul, je v menu, koukám. Asi nemá ty prachy, jak jsme si bavili. Asi si ho teda vyděsil. Co víš? Už tam je. Ale já myslel ty herní prachy, takže v pohodě. Tak dobrý, tak dávám, jo. Žádnej jiný dobrovolník na zlehčení své finanční situace tady není, takže v pořádku. Jo, hele. Albert, to zní, ty brďo, co? Albert Čosnov? Že by to do Bulhar, Ukrajina? Tak potěž prdel, pánové, kdo ho teda uvažulí, tak... Špatně skončí. Já se toho nebojím. No se toho nebojím. Kdybychom se už neviděli, tak ahoj. Ale ono prej i na těch ukrajinských dolech není špatně. Jo, až takhle jo. Lady Gaga jo. Na to bych tě čeče netypoval. Ty jo, nemůžu najít... Poker face nemůžu najít, víš? Poker face. Musím si to příště líp připravit na ten stream, tyjo. Hele, kdybys řekl, tak já můžu tady připojit k OBSku přímo Spotify, takže... Dítě, já to hraju přes Spotify, to snad nemyslíš, že tady hledám někde ještě. Já to vím, ale že bych to mohl pustit přímo jako do streamu, tak to myslím. Já to pouštím do streamu, ne? Myslíš, že to oni neslyšej? Slyšej, ale je to takový, jako když ti to tam hraje vedle toho z Magiče, jako slyšet to je, ale jakoby ta kvalita je taková... To je v pořádku. Vesnická. Neodpovídá úrovni toho Pangateu, kde teď jsme. Ale počkej, tak kde je Jutner, vole? Který je RG, vole? Doufám, že to není ten plešatej z Brejleva, ty vole. Ne, to je ten Ukrajinec. RG sedí vedle mě, ten plešatej. Jo, tadyhle ten. Mezi náma sedí. Jo, už to vidím. No, ideálka, mezi náma. Pravá, levá ruka, kamaráda. To nám zahraje k tomu i dechovka něco potom. Jo a pozor, rozdávám.
Tak to je zase v hajzdu. Ale dechovko, to nám řekni, co tě přivedlo na takovýhle nick? Máš rád dechovku, nebo je to nějaká zkratka? Tak tady u toho stolu se asi nebude šetřit. Jo, ty to tam pěkně rozházeli, ty jo. To nemá vůbec nic, ty jo. Kuci, to jdete z vejšky teda. Jo, Hezký. Ano. Teď zjistím, že jsem to zahodil, udělal jsem chybu. Ale zjišťuju, že ne. Zjišťuju, že jsem udělal velmi dobře, že jsem se toho zbavil. Na postupku je 5 karet, jo? Jo. Hele, já se tím netajím. A můžou být různý barvy. Ano, to už jsem si tady napsal do notýsku. Velkýma písmenama rudě, různé barvy. Jestli jsi to napsal rudě, tak abyste mysleli jenom, že červený. Pak se tu mám na to stejně... soustředit, ty vede. Jo. To je zase v prdeli. Tak, to jsem zase v angreštu, ty vado, už. No, to já vám na to drbu, ty vado. To položím. No, měl bych sice možná dvě dvojce, ne možná, ale určitě. To bys možná vyhrál, ty vado, dvojky, ty tady to je nějaký ostrej stůl teda. Ty tu jedou čeče ve velkým, ty vado. Tam je Tarzan, ty vado, a vedle něho Che Guevara, ty vado, ty tu jedou teda ve velkým. No, Che Guevara to vyhrál. Přesně, ale to vlastně budou, oni budou taky tři vlastně spolu a my taky tři vlastně. Takže to je jako souboj dvojic. Tak, hezký. Má to nějak moc, hele. Pěkný stoleček mu tam přistál, ty vado. Hele, sedíš teda vedle něho, šáhni mu tam pro něco. Držím to. Hlavně to nepouště. Ale. A dost. Už stačí tahle prasárna ptačí. Ty vole, vy tady jedete ve velkým, ty vado. 500, jo, no dobře, teď víme, čím, co máme v ruce teda. Jsi zatleskej, jo. Se začínám bát normálně tady. Ty kokos. Tak a 4, kdybyste tam ještě hodili. Co jste tady psychopati, ty vole, normálně. Tady to bude rychlá hra, ty vole, tak aspoň asi nebude stream do 12, že jo? To jo, no. To fakt ještě možná dojde i na to UFC. Jo, dobře! Sakra, doufám, že nikdo nemá vyšší karty. Dvojce, trojce. Jo, to není dobrý, mám dvojičku akorát. Já mám 3 čtyřky a 2 pětky hlásím, takže... Co to říkáš, ty vole? Já to klidně řeknu, hele, já se za to nestydím. Tady se bez tak bude těžko nějak fixlovat, takže... Jo, tak víte co, já jsem debil, tak jdem do toho. Buď jsem právě skončil, nebo... Bude líp. Tak, Che Guevara, pojď. Té svině, ty vole, hrbata. Tarzan, Co ty? Ty ještě nemáš přezdívku, vole. Letiště ti teda budu říkat podle tý teda hlavy, jo, ty vada. Jo, letiště je dobrý, vole. Ty koňo. Sakryš. Ty jo, já bych měl 2 Ačka, to jsem ale blbec. Bych měl 2 Ačka a 2 pětky. No ty máš vlastně trojici a dvojici, viď? A doufám, že to bude stačit.
A někdo by mohl mít trojici z těch pětek ještě. To mohl, ale doufám, že mít nebude. Ty kokos. No. A jen to nemá. Dobře. Tak, Che Guevara, pojď. Ty vole. Má to. Jo! Show must go on. Tak, pánové, a teďko můžete pod stůl vy. A jak to, že on to nesebral s tou desítky? Jo, on měl jenom dvě dvojice, že jo? Měl jenom dvě? Jo, jo. Já, jak se hnedka cítím, ty vado, jako tak jako navýši, ty vado. Ti dám navýši, ty vado. Asi taky šáhnu teď, jo, ty si vlastně přes áždí, vado, tak toho obtěžovat nebudu. Ale on tam má to pivo, ty vado, nebo co to má. Ale jako Che Guevarovi to teďko to nejde, takže asi tam děláš dobrou práci. Rozlaďuješ mi ho tam hezky. Ježiši. No. No to jsou karty, to by člověk blil, tyvo. Že to není na mě, tyvo. Aspoň se mám čas rozhodnout. No, tak jsem rozhodnutý. Tak jsem rozhodnutý. To jsou rychlý rozhodnutí, tohleto. To jo, no. Tak dělej letiště, to by to dědicky trvá, ty vado, bez tak tam máš hovno. Zbyde ti posledních 2,5 litru a hraješ tady, vole, jak... Šel udělat nějaký screenshot, no. Čekaj. To můžeme pustit dál. Lukáš, Facebook. A jo, to bychom mohli udržet tohleto. Vám se kluci nějak nechcete dopřihazovat? A panečku Che Guevara teďkom přihodil. A ty něco máš, jo? Já mám 9 a 2. Není to velká hitparáda, ale půjdu s Che Guevarou. To seš dost odvážný, aby se to nevrátilo. Hele, já mám 12 000, takže je mi to celkem jedno. Ahahaha, mám 3 9, Che Guevara, pojď. Jo, a takhle, šel dobře. Do toho, pěkně. Jo, dobře no. Šmejde jeden hrbatej, vole. Tohle jsem zažil už dneska. Nic ti neukážu. Nahrab si do klína. Nie. Ty jsi teda přestal, veď, ty vado. Já jsem se otočil na Facebook s proměnutím. Je to pozdat, ty vado. To ne jako u sebe, to máš teda u něj, aha. Ty jo, čeká, ta para má zase love zpátky, ty vado. Tarzán a letiště se teda držej při zemi. A tak to měl velký štěstí, jako ty jo. Jako asi tamte, no, když mě jsem dal tu postupku. Tak jsem si fandil. A příště. Kde je ten obrázek z toho stolu? 7, 6, 7, 8, kdyby tam padla osmička. Jakože by teoreticky mohla. Jo, tam už je karet, ty vole. Ale taky by mohlo něco padnout. Mohlo, no. Teď si myslím, že tady všichni čekáme teda toužebně na tu postupku. Já ne. Aspoň nelži. Dobře. Stopare, to se dá jako. To jo. Je jako dobrá challenge. Tak, dělej Che Guevara, dej to sem. 5, 6, ty kokos, tak padne tam ta osmička nebo nepadne. Puh.
I když počkej, ještě taky čtyřka by tam mohla padnout, aby taky sedla. No dobře, jedu s váma až nakonec. Já budu to hrotit. Ale Che Guevara chce? Kolik sadil? 500? Ježiš, ty vole, Tarzan jde teda do všeho, ty vole. Ty vole, to tam celou dobu spál, teď mě skočil, ty vole. Letiště přemýšlí. Tak no tak jako se mnou ne teda, pánové, jako teda, nashledanou. RJ, ty vole, polož to, ty vado. Ser na to a polož to. Říkal, že vyplul stream, no, tak dobrý. Jo, dobrý. ale je to dobrý, poslouchá. Teď to bude zajímavý, ty vado. Poslední karta. Teďko se naseru, jak tam byla ta postupka, ty vado. Ty kokšo, to víš, že jo. Ty vole, já mohl mít postupku. Ale on taky, a to do větší. Takže bych to projebal stejně. Fuj, ty kokos. Tak to jsem na sebe teda hrdej. Tarzan nějak, ty vado, bohatej teďkon. A letiště skončilo, dobrý. Letiště si rebuj dne. 4, 5, zajímavý. Jo. Slyšíš to cvakání, když mi takhle cvakne někdo? Slyšíš to nebo ne? Jakoby to upozornění? No. Jo, slyším. Aha. Ale jenom jako matně, není to nic jako hroznýho, že by to někoho rušilo. Si tady mi furt někdo dovoluje pískat, ty. Hulvá ti jedni. Si dovolujou teda. Tyhle, to jsou špatný karty, já už jsem neměl takovou dobu dobrou kartu, prostě neměl. Jo no, z jedné strany Che Guevaru, z druhé strany to do plekance, tyhle, co by si chtěl potom, co? On se hraje hokej, ty vole, v Mexiku. Třeba tam jsou nadovolený. Co já vím. A takhle jako mám teďko to z profilu, tak to do plekanec, ty vole. Třeba to je plekanec, co? Co já vím, komu si poslal pozvánku do hry. Nemáš přátelích to do Jardu, že bysme pozvali ještě Jardu. Nemám. Škoda. To by byl streameček, panečku. Ale můžu ze sebe udělat Jardu. To radši ne, hele. Ty vás 2 litry tam vsadil, jo. Tak to končím, do toho nejdu. Na to nemám karty. 2 ucaprcaný dvojce, ještě k tomu 4-5 a to se tam rozhodně nebudu teda vydávat. Já mám jenom 2 sedmičky, tyjo, taky úplně si nejsem jistý, jestli do toho chci jít. Tak jako s 2 sedmičkama, hele, ti někdo určitě teda obere. No právě. Aha, čekaj, vada, ty vada. Někoho jsem slyšel, to byl ty, to Che Guevara? Ano, Che Guevara, pak jsem si zatroubil. Poslavnou fanfáru. Ano, jemu. Když ty nemůžeš dělat svoji práci, tak zkouším podkuřovat trochu jinak. Tyve, nám dají zákazy na ty streamy. Náhodou, asi 3x zaznělo sprostý slovo, jinak používáme slovník normální spisovní češtiny. No. To je pravda, to je pravda. Tak co by nechtěli? 500, ty si sakra tady věříš, kamaráde. A no, tak pojďme. Bez rizika nejsou koláče. Tím. Tak. Tak kdo neriskuje, nepije šampaňský. Kolik mám si vůbec peněz? Já trochu otočím kameru, to taky není furt na ten samý pohled. Ty vole, já už mám jenom 2900, jo? Ty vole, to je pěkná bída teda. Nemůžu, a škoda, že ti to nemůžu nějak když tak půjčit, nebo... Já mám jako když tak to, ale to je jako že... Tak jedině načekaj, jinak do ničeho. Taky se nějak do toho nebudu pouštět, tohleto. Cíle. Plekanec se drží to do přizemi zatím, ty vole. Takový zatím nevýrazný, ale on ještě do toho promluví. Věřím tomu.
teďka přihazuje, ne? Jako přihodil, ale myslím, jako, že se nepouští do žádných velkých akcí. Jo, tak to dorovnáme, no. Žiju jenom jednou. Hoď tam červenou aspoň, Vandráku. Jo, to začíná tyjo, být zajímavý. Tam, tak to je jasný, že jo, dá barvu, tyjo. Já mám do 5 červených. No. A co máš ze červenou? Dvojku. Ne, srdce mám, klasicky. No jasně, ale jako dvojku červenou. Hmm. Že tu nejvyšší. To se to rozdělí mezi vás potom rovným dílem, to je dobrý. Já už to dotáhnu. Dvojku by se tam ještě mohli hodit třeba. Tak jdi zase s Che Guevarou, no. No, no. Tak a počkám, jestli teda se Che Guevara teda ne... Tady neurve nějak extra. Přihoď! Už ne. To je Vandrák línej. Ty říká, tak to si myslím, jestli to přitom člověče dělí, ale ještě rozhoduje teda výška té karty, jo? Tak to je dobrý, tak to jsem taky chytřejší do příště. Proč vždycky já musím dělat testovacího králíka, ty vole, no, normálně, to je... Ach, jo. Ale rozdej mi něco hezkýho, tyvo. Pohlavní nemoc možná. Ty vole, zase to. Vyměňte ho, tyvo. Co by si chtěl 60, ta už to máte na vyházený. To je typický díl po 10. hodině. Tak nemám zase tak hrozný ty jako karty, no. Ono je nejhorší, že my většinou na tom streamu uděláme vysílání po 10. hodině úplně to dost čehokoliv. My kdybychom vysílali Tetris, tak to taky bude až po 10. hodině. Přesně, ty. Jsou ty čtverečky hrozně zprostý. Kor takový ty na koso. Made by Renault. Myslíš, že na koso je nějaký čtvereček, jo? No hele, tady by se tam hodili sedmičku, tak by to bylo hezký, no. Šance tu je, JR se právě napil. Když přemýšlí nad all inem, tyjo, to je... Letiště jde vysoko, 800, jo, dobře. Právě Plekanec hraje výborně. Plekanec to pustil, no. To říkám, nepouští Plekanec se Plekanec zakončuje do rohu. Che Guevara, to je no. Tady je to jiná liga, děcka. Ty folejéčko. 8, 9, 10 je. Ty vole, tak potřebuju 7 nebo kvéčko. Tě, nepřijde ani jedno. Já bych potřeboval osmičku. Tě, tohle to bude hodně velký risk teďko. Ty vole, letiště dělej ty vado normálně. Nahoru jo, okolik. Volitr jo. No, vždycky, ty zelený má ten, kdo to zvyšuje nad sebou jo, kdybys taký pro příště. Aha, takže ty jsi to dal teda vejš jo. Ty jo, a teď jsi mi to úplně zkazil, ty jo, už tě nemám rád, ty jo. Já sebe taky ne, ty kokos, ty vado. To je na Pikachu tohleto doslova. To je celý ten špatně. Ten dá all in, tyjo, já jsem to viděl, tyjo. Tak tohle to položím, no, tady jako není o čem. Ale on nemá moc, ne? Kolik on má? No asi moc neměl, ale já do toho nejdu. Já bych nic neudělal, já nemám ani dvojče nic. Tam už je dost peněz, tyjo. 80, jo, on bude mít ty vole piky asi. A nebo postupku možná. Nicméně, kdyby měl postupku, tak ušel možná do toho dřív, a ne teďko. A jo, bude mít barvu, podle mě. No, to říkám, měl jít, ty vole, hajzl. Ty vole. Křovák, jeden z letiště. Ty vole, můj stůl se rapidně snížil na 800 pade, vole, tak to už je tak na all in food. Dokud mě někdo nevytrestal. A Plekanec rozdává, panečku, ano. Ty to za hovno pleky.
jak mu to buly nejde. Rozehrávka na Veliškapsu. 500, jo, ty vole, tady se furt jdete do velkým. To tak. Už můžu dát rovnou all in, ty vole. A doufat. Tak. V zázrak. Pleky to pustil, no. Ty vole, on to fakt dá. Tak co? Já jdu s tebou, že jo, jako. O tom žádná. To se mnou nechoď, vole. Ještě mě náhodou porazíš, vole. Tak musím ti tam ještě trochu přidat, ne? Ať jo, máš jo. Taky trochu. Maximálně to provrkluješ. Ty kokšo, ani ně, ty vole. Hele, já zatím taky ne, co blbý. To není dobrý, Pavle, to není dobrý tohle. Chtěl by to zázrak. Tak se teda modlí k plekancovi. Ty kokšo. Přišel to zázrak. Stát hází úplně napříč těma, jenom ať netrefí ty moje, ty vole. Konec, ty vole. A jsem skončil, ty vole. Někdo tu dvojici dá, vole. Sedm, je tento. Dva páry má, Tarzan. Kamarádi, bylo by s váma krásně. Ty už nemáš na repas? Mám. Busted. Občas i Jar končí špatně. Smutnej to pohled, smutnej. Co ti, asi ti dali špatný pití, hele, tentokrát. No ten barman, no tady v tom salonku. A co to vidím, ukáž? Jaký rumíček by to chtěl, nebo pivečko. Zase otočíme trošku kameru jinam. Tak. Jeno. Plekanec si dává pivo, ale aby pořádně hrál, to ne, ty vado. To rozdával, to může on vlastně. On mě porazil vlastně. Ty už víme, kdo je viník, ty vado. To je vždycky nejdůležitější. Najít toho viníka. Ano, a ukázat si na něj. Co ukázat, hele, jak ho odprásknu, sleduj to. Ještě teď, jo, sleduj. No, tak jdem nahoru, no. Jak se nám snižují ty bankovní konta naše osobní, tak nám i nějak přituhuje úsměv na rtech, ty vole. Jedeme na dvě dvojce, jo, dobře. Stejně neuhraju. A trojka, sedmička, někdo bude mít lepší. S tím můžu tak do hajzlu akorát. Ty vole, Tarza, nedělej, ty vole. Tak nezoufej. Nic to není. Jaj, černá 60ka to vyhrála. Ty král. Jen co vypadnu, ty vole, jak si tam mastí kapsu. Jenom nom kapsu. Ale RG vypadá nějak skleslé, ty vole. Tak jako RG, to si nečekal, že k nám budeš jenom pojď hrát s náma, budeš jenom rozdávat a utrácet, ty? Tak jako je tam chudák zatím, tak jako trochu do počtu. A tak on je plekanec vždycky takový, ten nenápadnej. Zase on to je, čeká ale člověk... na tu chvilku. Ano, přesně. On teda rozhoduje to do vždycky zápasy, víš co, takže to je prostě... Pleky čeká. Čeká na tu skulinku, tyjo, aby to tam zavěsil, tyjo. I když teď teda na ty karty čumí, jak teda Němec na Orloj, ty vado. Ty vado, to vypadá dobře. 7, 8, 9, jajajaj. Kluci šestku takhle jako, který teďkon rozdává? Tarzan, ne? Tak to je v hajzlu. To je kokot, ty vado. Zlián, ten tam bude dávat samý sračky. To je víde. 6C, to jsi nějak fandíš, kamaráde.
A kyselnej v trenkách, ty vedo. Tarzan, co čekáš? Pleky to položí. Ta jeho hra je tak kročitelná, to je rozdý. Ty vole, to určitě hraje s rozpočtem manželky, ty vole. Ty vole, je mi jasný, že nějaká kej chuj bude mít srdce, ty vole. Tak srdíčko máme všichni, víš co? Ale pět, vole. No jo, ty vole. To už nejde nemít, tohle z toho, ty vole. Ty vole. Tak to už. Tak kdo je má? Kdo má pět srdcí? Ukažte. Tak já je mám, ale budu mít to do malý. Já mám pětku srdcovou. Tady bude nějaký oběda, který bude mít to větší. Ale jo, už to na stovku si sadil, jo. Požer ho trochu. Tentokrát se bojím, hele. Nejdu tam. Hele, Jare neblbni. Nemůžu, tyhle. Mám dva krále, tak hezky to vypadalo, tyhle. Pičus, vole, Tarzan zase zasranej. Ty vole, aby se ta liána s tebou utrhnout chtěla, ty vole. Nic vám neukážu, vole, nastarte si do trenek, ty vole. Co je, rozdává letiště. A jinak se mi normálně v tom pokudu docela daří, ty vole, to je teďka nějaká výjimka, ty vole, že... Ne, tady to je totiž, série, úplně tady jak... to je totiž Murphyho zákon streamu, víš co. Můžeš tu hru umět sebe líp. Ale jak přijdeš ke streamu, nejde ti to. Upřímně jsem měl do týdlen z toho docela nahráno, protože jsem se těšil na víkendovej turnaj, ale právě jsem prohrál všechno našetřený, tyvo. Tak jako máš ty vedo level 16, jako očekával bych, že ty vedo jim tady dáš na prdel, ty vedo. Dobře, tak teda letiště má 58, ale... Ježíš, do toho takhle zvedá, jo, tyvo, pozor, tyvo. Pleky čeká na zakončení, tyvo. Pleky si asi řekl, že buď teď nebo nikdy. Třetina se chýlí ke konci. Ale leží která, jo. Jo, asi určitě. Počkej, ty vole, ten má určitě v ruce dvě esa, ty vole. Napil se na to, ty vole, tak to je jasný. A pěkný balíček je uprostřed teďka, ten bych docela chtěl sežrát. Tři litríčky, hele. Aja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 j
Aha, ty jo, dělám furt v Čechách, ty jo. Dechovko, líb bych to nevyjádřil než těma brečícíma nebo blejícíma smajlíkama, on je to jedno, on je oboje pravda. Vypadá to všelijak. Ježišmarja, ty jo. Hele, plekanec, pleky jde to do toho. Já bych šel, já nemám nic, ty jo, nemám ani dvojičku. Já taky ne, právě teďkon ty kokos, a na postupku to moc teda nevidím. Je to takový nejistý teďkon. Ty jo, no, ale ještě jde do toho, ty jo. Já v tom podporovat teda nebudu. Tak uvidíme, co pleky mu řekne manželka. Bo. Tak ano, máme tu poslední vteřiny zápasu. Na časomíře český národní tým prohrává o jednu 20, branku. 30. 20-30. Ty kokos, ale oni s ním teda držej teda dlouho, ty vado. A pleky právě skončil. Ty, a tomu přišla v posledním kole, mu přišla desítka, jinak neměl vůbec nic, měl dvojku, dvě trojky. Ty. Tak plekanec, zase s nám projel celý tyhle zápas, ty vado. Zbalit si náčiníčko, do baťušku a s prosíkem domů. Tak. A modlit se, ať starou nebolí hlava. Jo, hele, on měl taky nasyslý, no, tak to on to taky asi někdy hrál. Teď má ty vado level 9, on tu dělal ty fakt, vado. Jo. No. Už to dělal někdy. Už je to tu zase, ty vado. Vypněte už nás dneska někdo. Twitch mi tady bliká něco jako finish. finish him. Ježišmarja. Ty karty moc hezký, tyjo, a vůbec nic mi nejde k sobě. Tak na čeka si můžu troufnout.
Ty vole. Tak kdo má Ačko, ten to má dobrý. No právě. Se bude blbě přehazovat. Kolik sadil? 600? Tarzan si fandí. Ty vole, mám žíce nějak svině. Já mám takový pocit, že Tarzana podporovat nechci. Ty vole, já nemám, co by mi z toho ani mohlo vypadnout. Ty. Co je pochlup, ty ksichte? Cože, Che Guevara končí, jo? Che Guevara končí, ty vole. Tak teďka šance pro dalšího člověka z chatu, který už nemá co s penězma dělat, překáže. Jarda chodí no rád do kasína, ne? Jo. To říkám furt, že potřebujeme kontakt na Jagra, ty vole. Samozřejmě Jarda by hrál tam za svýma to do prachama, že jo? Každopádně. To pleky hraje taky, jo. Proto je takovej zdrženlivý. Už to položil. Ty vole, 400, to nevypadá špatně. Ty vole, co vy tady blbnete? Proč jste to, ty vole, tak rychle to zabalili některý? Si nevěříte, nebo co? To není tak špatný zase. Tak ukaž letiště, kolik tam dáš. Čekaj, jo. Předtím jsi to vyhypoval a teď čekuješ. Ale ty 400, jo. Dobře. Se nějak cítíš, vole. Máš určitě Ačko, viď? To se neříká. Takovýhle známe, ty vole. Jo. Jo. Cítím formu, že bych dal all in. A dobře, no, to nebudeme překrvovat. Vždycky se může najít nějaký vůl, který neví, že by chtěl vyhrát. Jo, držíme to. Tak pojď, letišťáku. Jo, dobrý. Jo. Tak si posuneme kameru, tady... Tarzan jde pryč, jo. Ty vole, Tarzane. Srap jeden. Už máme skoro private party. Ona mu asi volala čita, tak asi musel domů. Ona končí ta havajská 30 minutovka. Ale pozor, máme tady novýho. Ty brudě, co to je, ty vado. Tak tomu se bude blbě, teda vymyšlet teda přes dívka. Level 89. Tak to abych šel, ty vado. Ty vole, už mám zase nejmín, ty vole. Já to dělám, ty vole. Je, motorkář tady, ty vole, přišel. Ty vole, to tam hodil těch 400, ty vole. A dvě karty. Proč jsem to dorovnal, když mám v ruce úplný hovno? Hledáš výzvu nějakou, ne? Adrenalin asi. Asi mi chybí teda v životě. No. Nevím, tak jako tady s tím teda. No, tak to děkuju pěkně, nashledanou. Těšilo mi odcházení. Letiště vyhrálo, jo? Nejspíš, ale. Nejspíš, no. Tak co ten biker, ty vado? Jo, biker dává. Ty vole, chci jednu hru. Já jsem ještě nevyhrál jednu pořádnou hru, ty jo. To samý ne, no. Drobásky, ty jo. Ty vole, co se karty. Ale vidím to na takovou challenge, že bychom v tom vyhlásili jako na stůl. To by nebylo špatný, člověče. Dopředu trošku turnajková hra. To není špatný. A další, to je kdo? Čo, jaký muslim, ty. Amir, ty vado, přišel. Amir.
ty vole, tam to někdo teda, ty vole, pleky přihazuje, jo. Na to, že máme každý dvě karty v ruce, ty vole, slušnej obnos na stole. Jedete tu bombě docela, pánové. To už je zase na all-in s mým cashflow. Ty vole, jděte do prdele, ty vado, já končím, tady s váma nebudu hrát tady tu blbou hru, ty vado. No, ještě jsem to teda položil, ty vado. Tak to je pěkný hnus teda. Ty se vždycky necháš s nima svíst, ty vado. Já jsem měl dobrý karty, než přišly tyhle ty tři. Teď nějaký křupa nebo míkáčko, já nemám šanci, že jo. Ty vole. Plekanec, ty vole, se tam gebí, ty vole, jak urvanej. Pozor, pozor, Pavle, ty vole. To s tou desítkou a koječkem neuhraješ tohle. Tak co? Ale dobrý, pleky obere letiště, ty vole. Na letiště vzdalo, ty vole, to je snad poprvý. Tak co jsi měl pleky, vole, káčko, viď, hajzle. Určitě. Ach jo, tohle byla smutná hra. Kamaráde, jsme tu teďkon dva, který mají to nejmíň. Jsme tak lehce na odstřel teďkon. Prostě nemůžeme tomu plekymu posmívat, ty vole. To ne, no. Já jsem to říkal, no. To je, takhle on hraje vždycky. Ježiš, teď jsem tam obla... Jo, 50, já už jsem se zvolil, že jsem sadil 1000. Až tak si fandíš? Ty vole, tak dobře, tyhle, no. Tyhle ty začínající kola, ty vole, na tyhle ty vysoký sázky, to je hrozně nebezpečný. Amir dává, potěž prdel. Děkuju, Amir, kopšo. Dobrý. Ty kopšo. Snad není možný ani tohle. Kojdle humus, ty vole. Cože? Cože? Kolik jsem vsadil, asi stovku zatím. Ne, to peču, ty vole. Sice mám A, 2, 3, 4. A do prdele. To je musela přijít pětka. Ty vole. Biker, pozor, ty vado. Ty jo, ale tiště taky. Ty. Dobře, no. To je špatný tohle. Co máš za karty? 40. Dvě dvojičky máš teda. Třeba ještě jednu nevypadla. Právě no, ty kokos, marně v ní doufám. Ty vole, a. To je takový hazardér, ty vole. Dobře. Snad jenom blafuje. Ale bych se spíš bál toho, ty vole. Q8, který má nic, ty vole, 4-10 a on má 7A. Tak jsi to vyhrál podle mě, ne? 4-10. No, myslím, že to bude tvoje. Jo. Ty vole. No dobré, dobré, tohle to byly plusové body teda. No jen si utrhni hlavu, vole. Vypadáš jak Sandokan, ty vole. Sandokan, to je dobrý. Sandokan, ty vole. No, no, tak to je takový to štěstí toho začátečníka. Přesuneme kameru teď mezi Sandokana, teda, no, spíš mezi tebe a Plekance. Ty vole, jděte s těma 5 kilama do pytle na ty dvě karty, ty vole. To nemůžu ani hrát, ty vole. To nemůžu ani hrát. No, a to dorovnám, no, teda dobře, no. Pleky balí. Ewing taky, škoda. Ty vole. Ještě jsem to zahodil. 6, 7, 8, 4, 5, kdyby přišla, ty kokos, tak mám postupku.
Ještě šance furt. Tyve, dneska už mě to dvakrát přesvědčilo, že postupka není úplně to nejlepší, co může přijít, tyvo. Není no, all in jede, jo, biker. Ty vole, půjdu s ním nebo nepůjdu, a já vlastně můžu. On má jenom 1200, to mě nijak nevytrhne. Trojka, jaj, 3, 2, 3, 4, ty vole, ta pětka, kdyby přišla, jaj. No už to dotáhnem, teď už je to úplně jedno. A bez pětky nemáš nic, nebo něco máš? Ne, bez pětky nemám nic vůbec. Tak co, o, to hodně. Velká hra, ty. Sakra, škoda. No, no, tak teď už to dojedu, no. On má podle mě nějaký kulový, jo. Já bych měl dvě osmičky, ty vole, kdybych to nepoložil. On nemá ký nic, ty vole. On má dvě devítky, vole, tiště to vyhraje, vole. Ty kokos. Ty vole, takový Empire už tam má. Kolik má ten pičus? 18 tisíc, ty vole. No tam ten měl předtím 23 v té minulý hře, jak nás obral, tyvo. Čeče, Dendy, ty ale ty bys potřeboval injekci, ty finanční. Kdyby jenom finanční. Já nechci, já chci jedny, ty vole, 500, ty vole. Kucí, ty vole. 500 je můj budget už posledních 10 her, ty vole. Tak dej all in, ne? To už no, když tě mám, ty vole, mám takový karty stream, abych si neutřel ani to, tamto. Výfuk. Výfuk, jo. Tak teď to na velkou hit paradu nevypadá, no. A já bych ještě utáhnout barvu možná. Amir dává Ježiš. All in, jo. Kolik tam má? 2,5? No to jdi do prdele. To si to sežer. A on už se vlastně loučí, když takhle mává, tyjo. Co? Všichni položili radši. Moc se neraduj, vole, 1500 máš akorát. Já, ty vole, ty máme koho obrat, ty vole, zůstali samý chudáci u stolu, ty vlastně pleky má hodně, ty vole. Já mám nejvíc teďkon. Jo, ty máš víc ještě než pleky, ty jo, vole, já mám pořád. Skoro 10 tisíc. Ty vole. Já jsem nejbohatší u stolu, to se mi ještě v životě nestalo. Většinou bývám spíš na, spíš na tom opačném konci. takový ty třídní srazy a... Tak co, čím jste tady přijeli? Já jsem přijel bavorákem. A já meďákem. A jsem přijel hromadnou. Jsem potřeba něco velkýho, čím to odvezu. Ale má to i svoje tady výhody, že jo, když tamhle budou porovnávat, který, kdo jezdí nejdražším autem, tak ty vole autobus. Přesně, ty. No nic dražšího už není. Kdo dneska jede autobusem, viď, ty vole. Ještě máš soukromýho tady řidiče, víš co. Hele, Tony přišel, ty, typický Tony, ty vole. A další, pozor. Někdo přihazuje, jo, 500, jo, kluci, mě chcete zabít, ty vole. Jako já nevím upřímně, na co si tu teďko hraju, protože nemám v ruce vůbec nic, ty vole. V osmička? V osm, devět... O, to si vyser, kamaráde. Hej, tam je skoro postupka, ty vole, já bych měl postupka, já mám 6, 7, 8, 9, ty. Třeba bych pětku nebo desítku, ty. A vsaď se, že tam má jedno, tam to nepadne. No, nepadlo. Takže naprosto v pořádku. Ty, hele, na to, že měl před chvílí 500, asi jako já, ty vole. Ty vole, má Amir... Má docela normální stůl, ty vole. Amir, ty vole, hovno hraje a to vyhrává, ty vole. Pleky ho nakrmil teďka, ty vole. Já rozdám, no doufám, že jsem si něco nafixloval aspoň. Ty no, ty vole, dvojku a trojku, no Pavle, ty jsi šikovnej. Ale bože, to ani za ten ček nestojí, ty vole. Ty jo, pozor, ty vole. Pleky jede, jo, dobře. Tak ono mu nic moc jiného nezbývá, že jo. Kolik tam měl? 2 litry, jo. To má dost. To si musí hodně fandit, ty vole. Ty vole, jo, 900. Kdybych neměl dvojku a trojku, tak bych do toho šel, to by vypadalo aspoň jako výzva.
Tak co, Amire, jdeš do toho? Nejde. Dobře, jedu taky. Jo, ono rozdává Juink, no tak to je v hajzlu. Už jo, bych pozor, měl dvě to začíná zajímavé. Už bych měl dvě trojky teďka, tyvo. Mám esa, ty kokos, a čtyři barvy. Co? Jebe vám v bedně, ty vole. Dobře, dorovnám. Ty vole, harakiri hadre, zase tady předvádím teďkon. Katapult se teďkon hodí, ty vado. Tak, jo! Dobře! Ty kokšo, ty vole. 60 vám ještě ukáže, pánové. Jsi obral toho bladýho, jo? Já jsem právě obral všechny, pomalu. Hele, pleky, pleky sorry. Je na nule. Neboj pleky, jdu tě následovat, ty. Ale teď mám pozor, teď to můžu zkusit. Teď do toho jdu, po hlavě. All in? Tam... No tak, teď jo. Rád tě podpořím. I když s tvým all in, který má 500 nebo kolik. Nebuď prostý, jo. Samozřejmě přispiju. Ty kokos Dandy, jestli to teda provaříš teď kontakt. Ty kokšo, pěkně blbý karty. To je špatný. Ale já mu zatím akorát dvojici. No a taky, ale nízkou právě. Trojku. Tak to já mám osmičky, jo. No, tak to máš dobrý. Třeba ještě něco přijde. Koukám, přišlo. Vodně. Dobře, no. Já už můžu taková jenom osmička. Ale. Osmička. Osm. Ale tam osmičku. Osm. Ty vole, to je půlka osmi. Říkal jasně 8. Hovado. Hele, Dechovko, tady jenom komentář od Dechovky, že konečně vidí někoho si hru užívat. Řekl bych, že mě nic jiného nezbývá, než si tu hru užívat. Chechtáky nepřiletějí, ty evidentně. Ten měl kliku. No, neměl jsem, jako teoreticky jsem měl i na to, jako ještě to potrápit s těma dvouma osmičkama. No, měl jsi šanci. Tak ještě jedeš, nebo to máme pomalu ukončit? Ne, já už to ukončím, ale ty klidně jde ještě, já to budu tady sledovat. Ještě si dej pár her. Ještě mám teda 17 000, ale já jsem si právě chtěl nechat na ten ranked turnaj, víš, jako, že bychom si pak třeba mohli dát jako, nevím jestli dneska, třeba to ohlásit ještě zase za nějaký týden 14 dní a že bychom si dali s víc lidma, že by mohli přijít, přece jenom ta hra je zadarmo a ještě bychom do toho mohli dát nějakou cenu, ať si zahraje o něco zajímavého. Jako určitě bych do toho šel. Jako na pohodu to je a na hoďku to vydrží, že jo. Jo, tak tohle to určitě, já si myslím, že jsme u toho zabili ty hoďky skoro dvě už. A já si myslím, že bych neměl být nenažraný a měl bych se možná od toho stolu už jako někam hrnout pryč, no, možná. Ono je právě dobrý, že tyhle prachy si pak můžeš schovat i vlastně do toho jako, víš do čeho, jako do těch turnajů potom. Hmm. Vlastně v těchto těch mini turnajích si vyhráváš ty prachy, pokud do toho samozřejmě nechci spát jako reální prachy, za který jasný, samozřejmě jo. Si můžeš kupovat v obchodu žetony, že jo, jako akorát, že kdybych si měl za prachy kupovat žetony, tak to půjdu radši opravdu do toho skutečného kasína, jo, ale... A ne, tak zase, když tu hru chceš pak hrát, tak prostě třeba jednou za čas nějaký žetony koupíš, jo. Tak jako já si myslím, že to asi tentokrát s těma 13 500 zabalím. No vidíš, to budeš mít stejně jako já příště do té hry, já mám 17, tak budeme moci jít na 10 000 stůl aspoň. Cože?
Tak ono totiž je ranked, že ho tuším, můžeš hrát jenom, teď nevím, jestli dvakrát do týdne nebo dvakrát do měsíce, to bych kecal. Hele, normálně exit, jo, a jako zůstane mi to teda všechno. Jo, jo, zůstane, akorát vlastně přijdeš o tu v té poslední hře. Akorát přijdeš o všechno z těch posledních dnů, jako no, a jinak v pohodě. Ale Jutnerovi taky říká, že už mu došly prachy, no, já jako ještě mám nějakou korunku a říkám, nechal bych to na nějaký turnaj, kdyby jsme si to mohli dát. Jo, dobrý, 17670, dobrý. A myslím si, že by mohla být docela sranda, teda, jako no. Tady je docela novinka, ty loot case, předtím tady nebyly. No, oni jsou teďko novinka všude docela, no. Oni jsou teď hodně jako ve hrách, kde dřív jako nebyli. No a tady jsou jakoby zadarmo, takže to mě jako netrápí, no. Teda samozřejmě jsou i jako za prachy, že jo, když jako nějaký blázen do toho bude házet. Maria, nechci, jdi pryč, kuš. Fuj, tady byl jsem se přeťuk. Female, to je v pořádku, ne? No, běž. Jo, já to vidím vlastně zpožděně teďka, je mi to jasný. Tak, dobrý. No, tak moje 60 nakonec docela ty varo najela pěkně. Náš stream nakonec docela, jako můžu říct, že jsem se i docela to dobavil, myslel jsem, že to docela protrpím, že mi to jako moc nechytne. Ne, to já bych tě zase vložil do nudy nehrál, jo, jako to je, já myslím, že tohle je jako by zábavná forma karet a říkám, jako když třeba by se to sešlo jako v opravdu ve 4 až 6 lidech, tak je to pak fakt hlína, no, akorát se tam musí dát větší zpoždění na ten stream, protože jinak prostě tomu, ten jeden by byl odsouzený na to, že mu všichni koukají do karet, no. Tak to jsem já ten chudák vždycky, no, tak ale. Ne, tak je to škoda, že jo, tak prostě stačí, když to posudeš o minutu a nikdo tam prostě, já nevím, kolik to kolo čeká, nebo kolik, že jo, takže. Jo, ta minuta by stačila, to by šlo. Jo, tak dobrý, tak já si teda myslím, že to dneska bude asi všechno. Za mě určitě. Já bych teda ještě připomněl, že nezapomeňte, že určitě zkusíme stream nahrát vlastně zálohu na YouTube, ale tam snad nám to projde díky právům, protože přece jenom ten poker je takový trošku žhavější téma pro YouTube. A já bych vás ještě na závěr teda poděkoval za to, že jste se dívali, doufám, že jsme vás trochu pobavili a zítra se připravte teda na soutěžní a oceny, jo, takže pozor na to a Lukáš si to může zakončit. Tak mějte se fan, čau. Měj se hezky, já ti moc děkuju a jak už říkal Dendy, zítra zase od 7 hodin se tu zase sejdeme, budeme hrát Steep, budeme soutěžit o rozšíření Road to the Olympics, máme pro vás připravený dva balíčky tady s tím DLCčkem, ještě vám k tomu přibalíme USB flešku tematickou, takovou hezkou, dostanete hrníček k tomu se Steep, dostanete plakát, samolepky nějaký tam jsou, prostě je to takový balíček, jo, který od nás dostanete, jediný co vlastně potřebujete, tak potřebujete základní hru Steep a Xbox samozřejmě a mít dostatek odvahy na to, abyste se při nejhorším strapněli online v multiplayeru, což ale si myslím, že zase nebude takový problém. My se tady můžeme strapňovat my, tak ostatní můžou taky. Já vám každopádně moc děkuju, že jste na nás koukali a zítra zase čau.